14. října budeme mít možnost navštívit zajímavý koncert v Kulturním domě Vltava, na kterém vystoupí nová, úspěšně se rozvíjející hudební skupina Workshop. Jelikož jde o skupinu velmi mladou, která vznikla teprve letos v květnu, rozhodli jsme se vám ji představit blíže a navštívili jsme její členy při zkoušce v Jílovišti u Prahy. Většina členů skupiny má za sebou skvělou hudební kariéru a souběžně s workshopem hrají ve známých hudebních tělesech. Ale nechme již promluvit samotné členy kapely Workshop, kteří nám prozradili, jak vlastně jejich hudební skupina vznikla. Bylo to tak, že jsme se poznali tady Lev Rybalkin a já, František Raba a kolega bubeník František Henik. Začali jsme spolu hrát a líbilo se nám to a řekli jsme si, že budeme zkoušet dělat něco svého. No ale tak jsme zkoušeli a furt jsme byli tři. A zjistili jsme, že to ve třech moc nejde. A protože já tady zase hraju s Krištofem Markem, tak nás napadlo zkusit to ve dvou klávesách, protože jsou oba dva jsou skvělí klávesáci a pianisti, a plus kytara. No a zase nás napadl Mirek Linka, který je strašně moc dobrý kytarista, mladý, talentovaný a hraje jazz. Všichni hrajeme jazz, kromě jiného. Tak jsme ho přibrali k sobě a vlastně vzniklo Kýžené. Původně vlastně František Henik to plánoval jako seminář, že bude prostě předávat svoje zkušenosti mladým muzikantům. Jo. Jezdil na Moravu sám, potom se spojil s jinýma klukama a najednou jsme říkali, že vlastně můžeme to samé dělat, ale hrát nejenom jako dělat ve formě semináře, ale normálně hrát. Tak vlastně 19. ledna jsme poprvé hráli. Hrajete jaké skladby, od jakých autorů, nebo zkoušíte vlastní tvorbu? Zkoušíme vlastní tvorbu, na tom bychom to chtěli vlastně teďko celý posunout dál, ale hrajeme samozřejmě hodně převzatých věcí. Já jsem chtěl říct ještě k tomu, jako k tomu seskupení, v čem to je taky zajímavý, že my jsme teda, že kluci třeba spolu hráli dřív Franta Raba s Františkem Henigem, jo, nebo tady s Lvem, jo, a vlastně Mirek Linka je hodně třeba jazzový kytarista, zatímco František Henik je třeba hodně big beatový bubeník. Jo. Takže tady na tom by to mohlo časem být hodně zajímavý, no, to spojení. Vlastně to, co jste slyšeli dneska, tak to jsou další jako věci, které teď zkoušíme a chceme vlastně dát dohromady ten materiál z vlastních věcí jako na celý CDčko. Samozřejmě strašně nás baví hrát koncerty, kluby a koncerty. A zajímavé je, že spektrum lidí, kteří na to chodí, je neuvěřitelný. Tam chodí lidi od, já nevím, 15 do 60 let. I přes 60, abych neurazil někoho, protože v 65 jsou lidi mladí. To znamená, že strašně se nám líbí, jak je ta muzika odvazuje. Jak budou naše skladby obstojí, my věříme, že obstojí vůči lidem, jo? Že vlastně to bude premiéra těch dalších vlastních písniček v Kralupech. Tam to chystáme a moc na to těšíme. My se těšíme na vás a přejeme úspěch. Děkujeme. Děkujeme.